My vás jsme v Polsku. A už máme krovky. Prostě to nás zachránilo. Krovky, co máme, Laurinko? Kuk. Řekni, že máme krovky. Krovky. Jseš na výletě. Měla čokoládu. A tancuj. No, jsme tady ještě s babičkou, pak ještě jedem do Zdislavy po 100 letech. Takže co bys řekla k tomu, že jedem do Zdislavy? Těšíš se tam, nebo netěšíš, nebo? Oživím svoji pubertu. Takže snad nám nevyrašej jebáčky na ksichtě. Laura. Jak se jmenuješ? Laura. Pulmanová. Teď tu máme úkol, jak jde Jaruška si umývat ruce do sucha pod tekoucí vodou. Už máš suchý, Jaru? Ale makej s tím hadrem trochu. Dáte jí nějakou radu? Další hadr by to chtěla. Nějakou radu? Čím víc budeš přijít, tak bude vznikat teplo a tohle se začne odpadovat. Protože třením lidšího ohonu o ebonu jsi viděl v risku, veď? Já si myslím, Jaruška dohrála. Děkuji, já mám svůj Jaruška, to je stačí, na čas! Kdo má svý ledvinky? A já přičítám. To byl můj špon ze zadku.
vyhrává. Hezky. Na zdraví! Na zdraví! Napisa!